Zdravíte, já se Gaste a vítám vás tu už po dlouhé době, asi tak po 4 až 5 měsíců u hry Command Conquer Renegade. Dnes se budeme o kousek dál na třetí část a vůbec nevím, kde jsem skončil a ani nevím, jak to mám v safe. Ale druhá mise, jo. Jejda. To si vůbec dneska nebavu, takže uvidíme, jak mi to půjde. Ani nevím, jestli jsem to hrál na střední, na lehko, na nejtěžší, vůbec nevím. Ani nevím prostě, už jak jsem skončil, protože to už je celkem dlouho. A tohle hru budu dělat takhle prostě po dlouhé době. Takže nebudu dělat prostě častěji, ale prostě nebude tak často, prostě občas si nahraju, občas ne. Teďka zrovna se teda půjdeme, asi dokončíme i tu misi, nevím vůbec, jak jsme skončili, ale uvidíme. Jo, tadyhle to je skoro konce, dobrý, nice. Půjdeme dovnitř. Ahoj. Tak, ještě něco napadlo, kdybych to zaslal ty zvuky, protože mám dojem, že mě neslyšíte tak dobře. A teď nevím, kde to je. Controls, configuration, audio, jasně. Sound effect, dáme to takhle. I music tež. Dialog, to necháme. Cinematic, ten taky necháme. You're back. Back, back. A jdeme na to. Super, dobrý, nice. Oh, takže. Já bych teďka měl jít zase správně dá i dolů. Tam bych měl držet ty dveře a začít vlastně. No, jako tam hacknout ten. Počítač, to je dobrý, nice, mrtvej. Jak si dával ten pohled, jo, F-kem vlastně. Vím jak teda, je to vyrobený 2001, ne vlastně 2, od Electronic Arts. Vlastně jako je třeba Medal of Honor, že jo, a tak a další hry. Tak, a teď to někdo bude. Dobrý, když to hackneme, jako my. No a to hacknout, no. To to asi všechny dobrý. Pojďme to cenečko, nevím, teď jo, dobrý, nice, tak, teď teda otevřeme tutu, otevřeme bránu a vlastně takhle bude už konec mise. To už bylo celkem rychlý. A já nechápu, co to ani minulou části nedohrál. Ale tím líp. Ahoj. Tak, nechom to tady otevřeme. GDI assault squads are sweeping through your village, killing your neighbors and country. A je to. Líbí ukázka, že si užijte. Dobrý, nice, takže druhá mise je za náma. A teď se půjdeme na tu třetí. Díbe zase ukázka, že si ji zase můžete užít. Ježiš, to dobrý. Not again. Sorry, sir. The call just came in. We're to place you under arrest. What kept you? Hope you've had some time to contemplate your actions, Havoc. Won't happen again, I swear. Yes. Well, good. Your old Special Forces team, the Dead Six, just got back from Peru with some disturbing information. This is surveillance video from GDI's R&D base in Guatemala. The Black Hand launched an attack on the facility and captured our top three Tiberium research specialists. Dr. Ignacio Mobius, his daughter, Sydney, and Dr. Elena Petrova. The rest of the staff was executed on the spot. These video captures were taken from the same surveillance tape. We've been able to identify this man. His name is Mendoza. He's a former operative for the Sword of Chagall,
extremist wing of the Colombian separatist movement. Now, he's the Brotherhood's most dangerous assassin. We've never seen this man before. Do know that the supreme commander of the Black Hand is a general named Ravishaw. This might be our first look at him. Pee-wee and I have already met. He's a cold-blooded killer. And Havoc, if Ravishaw is involved, this operation may have been ordered by Kane himself. We've discovered where Ravishaw has taken our scientists. Your orders will be delivered en route. I'm on it. Havoc, one more thing. Sakura. Did you know that your ex squad member had joined the Black Hand? She's a mercenary. She follows the money. As long as there isn't any conflict of interest. Conflict of interest? No. I got interest in conflict. Tak, dobrý, nice. Takže tady ty ukázky, nevím jak podle vás, ale podle mě jsou celkem dobrý. Mně se celkem líbí i. A zase tak všechno, že jdeme na to. Ale ta mise je teda vlastně ve sněhu dobrý. O, nevíte. Výborný, nice. Tak, takže ta mise, ta bude na dlouho, takže proto asi neuvidíte určitě celou. Dobrý, takže dobrý. Ečko, a jdeme do toho našeho Hummeru. Tak jsem si mohl rozbít ten vrtulník, ale ne. Bazuky si pozbíráme, dobrý, nice. Tak, a jdeme dál. Cipni, výborný, nice. Ježiš, tady je tank, dobrý, nice, mrtvej. Tak. Jo, jinak, možná se divíte, že videa jsou někdy často, někdy dřív. To je prostě tím, že já ty videa mám teďka hodně a mám je nahraný jakože prostě předem. Takže proto jich bude i víc a někdy zase míň. Takže to bude, jak jste si představovali vlastně, že nikdo teďka někdo to psal vlastně. Říkali jste vlastně, že chcete mít více, jako prostě víc videí, že jo? Jakože prostě za týden. No a taky dneska je už 31. Tudíž to znamená, že server list Vietcom končí, vlastně GameSpy, a zároveň i tady u tohohle vlastně jako by překlad od Spandíka. Takže je to celkem blbé, ale nebojte, na Vietcom k jedničku už je takový řešení. Vlastně to vám všechno do popisku videa. Oni se vlastně vytvářeli program, kde vám vlastně, když si dáte do oblíbených, ještě teďka to stíháte, do oblíbených dáte si pár serverů, tak ty servery budete tam mít a budete moc hrát. A taky ještě vlastně pak oni vytváří jako spouštěč, kde to vlastně ukáže něco jako tom spy. Takže je to celkem dobrý a je to už vyřešený. A i ve dvojce už taky budou vlastně normální servery, takže tak hrozně se nic nestalo. A server list normálně bude fungovat dál. Jaj, dobrý, nice, mrtvej. Tak, že to tady musím takhle rozstřílet, myslím, nebo prostě to tady vyeliminovat. All enemy resistance in the area. Dobrý, nice, nebo vlastně náboje, mě tohle jsem upalu ještě, máme, dobrý. To je dobře, tak. Tohle je bugina, kterou si budu moc vzít. No, já ho netrefím, nevadí. Takže si tam pojedeme krásně. Prostřeba tu helikoptéru transportní, dobrý, nice. Cipni. Počkej, jej. Nějaký lagy menší, dobrý. A něco teďka možná udělat, když no, po mně chci nějakou tu eliminaci, ale oh, výborný. Jo, dobrý, nice. Your boys aren't helping much. You're gonna need more. Jo, i další vepláci tady jdou. Výborný, nice. Chcípně tady, bastardiny. Tak, další baráček tadyhle na odstřel. Ahoj.
Díky za zatlačení. All enemy resistance in the area must be eliminated to secure this objective. Sice mu asi buginu, protože ta je rychlejší. Sice je možná menší damage má možná, ale jinak je rychlejší, myslím. A jim driftí. Tady je náš tank, hala. Ten tak nevím, co můžu říct. Ten se šikná, ten se nehodí, ten si levu. A že tam má ty tanky a pro tyhle tabláky myslím, že tam ještě jsou, tam vzadu. Light tank, ten bude netkadet, dobrý, nice, bugina, haha. Tak, cipni, dobrý, nice, ještě jeden. Tak, nice, výborný, hej, tamhle ještě něco bude, myslím, jo, voják, aha. Jejda. Dobrý, nice. Tak, takže teďka se mu tu buginu, protože z té tanky já se mu vážně moc nechci jezdit, hal. Tak nic, spadím na to. Nemu to zkoušet, protože ho netrefím evidentně, tady toho taky ne. Jaj. Nice, headshot, dobrý. Že je toho tak, dobrý, nice. Výborný, že to dnes tady rozstřílíme. Je tam zabijeme. Dobrý, nice. Tak, nevím, co pojedu, že bude poměrky dál teda. CDčko, jo, dobrý. A co já už přidám, tak proč to po mě chceš tady furt eliminovat, když jsem to zabil všechno. Můžu zabít okolí, dobrý, nice. A už by to mohlo být. No, dobrý, nice. Bravo, Havoc, you're a miracle in action. To mě tady štve, že to není vlastně kompatibilní na Windows 7, že vlastně tady vám to vlastně ty díry nedělá, že normálně teďka střílíte a máte tady vidět do zemi díry, že jo? Ale on to tady prostě nedělá, protože to prostě není nějak kompatibilní nebo co, takže to takhle blbne. Teďka by třeba i lítal sníh normálně za autem, no prostě za gumama, ale bohužel tak není. Takže to není takový, myslím si, teď taky nedodělaný, no ale ano, bohužel, to vidět není. Tak, teď tady bude taky celkem masakr. Nahoře budou tam pár tanků. Ještě RPGčka vlastně, no jo, bazookou. Takže, já musím teda zabít tadyhle, takhle, dobrý, nice. Je tamhle ten tank, takže se mu to dělo honem. Tak, jedna rána, druhá rána. A sakra, a máme podělu. Doháje. Máte si to bazooku, takže musím osnajprovat co nejdřív. Počka, odsnajprovat. Dobrý, nice, ještě dáme toho. Dobrý, nice. Ahoj. Tak, teďka si zničíme some site, stroj. Tohle, ano, some site. Dobrý, nice. Kdyby se tu vzali, ty jo. Ten tank honem. Ne, nevystřelíš parchante, nice, výborný, super, takhle. Já jsem si to přesně přál, ale to také dobře dopadlo. Dobrý, takže teďka si vemu zpátky svoji buginu, hej, vám jí jdu opravdu. Počkej moment. Já musím ještě zpět zpátky. Já musím zpátky, že to tam udělat tu ještě jednu chatku. No a nic, takže se vám loučím. Uvidíme se u další části, která pravděpodobně bude celkem brzo. A pak, až zase někdy dál, se podíváme na nějakou tu šestou část. Ne vlastně, pátou část, takhle. Takže se vám loučím, doufám, že se vám to líbilo. Okomentujte, dejte like a můžete se taky podívat na další části. Z tohohle. Ale čau.